Dobrý podvečer, dámy a pánové, slyšíme se? Jo, dobrý. Vážení spoluobčané, vážené kolegyně zastupitelky, kolegové zastupitelé, vítám vás na prvním ustavujícím zasedání zastupitelstva města Horšovský Týn, které bylo řádně svoláno podle paragrafu 91 zákona číslo 128 2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů. Konstatuji, že dle prezenční listiny je z celkového počtu 15 zastupitelů přítomno 15 zastupitelů a naše dnešní zasedání je tedy usnášení schopné. V úplném úvodu, než přistoupíme k vlastnímu programu jednání, bych si dovolil všechny přítomné vyzvat, abychom uctili minutou ticha bývalého pana starostu Václava Kuneše. Děkuji vám. Nyní tedy přistoupíme k vlastnímu programu jednání a ještě před schválením tohoto programu je nutné, aby všichni zvolení členové zastupitelstva města složili zákonem předepsaný slib, neboť odmítnutí slibu nebo složení slibu s výhradou znamená zánik jejich mandátu ve smyslu paragrafu 55 zákona o obcích ve znění pozdějších předpisů. Nyní mi dovolte, abych vás seznámil se zastupiteli jednotlivých volebních stran, tak jak byli zvoleni. Takže mandát v zastupitelstvu města vznikl za združení Tejňáci pro Tejnoho okolí paní Ivě Peteříkové a paní magistře Renátě Karbanové. Za Sdružení nezávislých kandidátů pro Horšovský Týn vznikl mandát panu Václavu Motejzíkovi, inženýru Jaroslavu Vlasákovi, panu Pavlu Svojanovskému, panu Milanu Lerochovi, paní Veronice Kunešové. Za Sdružení pro město Horšovský Týn vznikl mandát panu inženýru Josefu Holečkovi, inženýru Jiřímu Jánskému a panu Zdeňku Křivkovi. Za Sdružení nezávislý Horšovský Týn vznikl mandát panu doktorovi Ondřeji Plášilovi, panu Davidovi Škopkovi a paní magistře Janě Tomáškové.
Za sdružení Proteino vznikl mandát panu Petru Plášilovi. A za KSČM vznikl mandát inženýru Lubomíru Porvichovi. Nyní přistoupíme k vlastnímu složení slibu členů zastupitelstva města. Máme připravenou listinu s podepsáním slibu tady u toho stolečku za námi. Já tedy přečtu text slibu a jednotlivý a paní tajemnice bude číst jednotlivá jména a zastupitel potvrdí složení slibu slovem slibuji. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Prosím paní Ivu Kateříkovou. Slibuji. Prosím paní magistru Renátu Radmanovou. Slibuji. Prosím paní Veroniku Kunešovou. Prosím pana Milana Léroka. Slibuji. Pana Pavla Svěhovského. Slibuji. Prosím, pana Jaroslava Vlasáka. Slibuji. Pana Václava Modejzíka. Slibuji. Prosím pana Zdeňka Křivku. Slibuji. Prosím pana inženýra Josefa Halečka. Slibuji. Prosím pana inženýra Jiřího Janského. Prosím pana doktora Ondřeje Plášila. Slibuji. Prosím pana Davida Škopka. Slibuji. Prosím paní magistru Janu Tomáškovou. Slibuji. Prosím pana Petra Vášila. Slibuji. Prosím pana inženýra Lubomíra Porvicha. Slibuji.
Konstatuji, že všichni přítomní členové zastupitelstva města složili slib. Ještě než přistoupíme k dalšímu jednání, zapomněl jsem upozornit přítomné, že z dnešního jednání zastupitelstva je pořizován videozáznam. A jako další bych si dovolil navrhnout usnesení v tomto znění, že zastupitelstvo města Prešovský Týn bere na vědomí složení slibu členů zastupitelstva podle paragrafu 69 odstavce 2 zákona o obcích. Má někdo? Není tomu tak, kdo je pro to, abychom vzali toto na vědomí? Děkuji, zdržel se? Nikdo? Proti? Nikdo? Dále bych si dovolil určit ověřovatele dnešního zápisu a zapisovatele zápisu a po předchozí dohodě navrhuji jako ověřovatele zápisu paní magistru Tomáškovou a pana Lerocha. Je nějaký jiný návrh na ověřovatele? Není tomu tak, tak jako zapisovatelku určuji tajemnici paní inženýrku Princlovou. Měli bychom nyní přistoupit ke schválení programu a já si dovolím vám předložený návrh rozšířit v bodě 1, kde máme zahájení a slib členů zastupitelstva ještě zřízení návrhové komise. Je k předloženému návrhu a k tomuto mému návrhu nějaká připomínka nebo doplnění nebo návrh, protinávrh? Není tomu tak, takže přečtu celý pro pořádek celý program. Takže v bodě 1 po slibu bude následovat ustavení návrhové komise. V bodě 2 je, to jsme absolvovali právě, jako třetí je schválení programu, za čtvrtým bodem je volba starosty a místostarosty. A tento bod má 5 podbodů, malé a určení funkcí, pro které budou členové zastupitelstva města uvolněni. Za B určení způsobu volby starosty a místostarosty. Za C volba volební komise bude-li zřízena, za D volba starosty a za E volba místostarosty. V bodě 5 máme stanovení počtu členů Rady města Horšovský Týn. V bodě 6 následuje volba členů Rady města Horšovský Týn. V bodě 7 zřízení finančního a kontrolního výboru. V bodě 8 rozhodnutí o odměnách za výkon funkcí neuvolněných členů zastupitelstva. A v bodě 9 schválení jednacího řádu zastupitelstva města, 10. bodem je závěr. Kdo je pro to, aby se dnešní jednání řídilo tímto doplněným programem? Prosím, hlasujme. Děkuji. Zdržel se někdo? Nikdo proti? Nikdo. Takže následuje, takže dovolím si opět po předchozí dohodě navrhnout členy návrhové komise a sice pana inženýra Janského a pana inženýra Vlasáka. Je nějaký jiný návrh, protinávrh, připomínka, dotaz? Není tomu tak, takže kdo je pro to, aby návrhová komise dnes pracovala v tomto složení? Prosím, hlasujme. Děkuji, zdržel se 2, tradičně proti nikdo, takže máme návrhovou komisi. Dalším bodem dnešního programu je volba starosty a místostarosty. A sice za A určení funkcí, pro které budou členové zastupitelstva města uvolněni. Před zahájením volby starosty bychom měli stanovit počty dlouhodobě uvolněných členů zastupitelstva města Horšovský Týn. A dovolím si předložit návrh, aby zastupitelstvo města rozhodlo o stanovení počtu členů rady města na 5 a určilo pro funkci starosty a místostarosty jako uvolněné členy zastupitelstva města. Ale už by se mohla ujmout i návrhová komise. Návrh usnesení zde máme. Takže nyní bychom měli hlasovat o
uvolněných funkcích členů zastupitelstva. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města Horšovský Týn v souladu s paragrafem 84 odstavec 2 písmeno K zákona o obcích určuje, že pro výkon funkce starosty města a místostarosty města bude člen zastupitelstva uvolněn. Slyšeli jsme návrh usnesení. Kdo je pro takovéto znění usnesení? Děkuji. Zdržel se? Nikdo a proti? Taky nikdo, takže návrh byl přijat. Před sebou máte platný jednací řád zastupitelstva města a já doporučuji, abychom se tímto řádem, jednacím řádem řídili i při dnešním jednání. Proto navrhuji, aby zastupitelstvo města Horšovský Týn určilo, že se bude řídit na dnešním zasedání dosud platným jednacím řádem zastupitelstva města. Jsou k tomuto návrhu nějaké připomínky, dotazy, protinávrhy? Není-li tomu tak, takže dovolím si za návrhu komisi přednést návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje, že se bude řídit na dnešním jednání dosud platným jednacím řádem zastupitelstva města Horšovský Týn. Kdo je pro takovéto znění usnesení? Děkuji. Zdržel se? Nikdo. Proti? Nikdo. Takže můžeme pokročit dále. Dalším právě schváleném nebo schváleném posvěceném jednacím řádu máme volbu jako veřejnou, takže můžeme pokračovat k bodu D. Jsme nic nepřeskočili. Nepotřebujeme tedy volební komisi. Nebo paní tajemnice Bčku, určení způsobu volby je nutné, není nutné, když máme tento jednací řád. Ano. Takže můžeme k bodu D. A tím je volba nového starosty a vyzývám teda tímto členy zastupitelstva k podání návrhu na funkci starosty. Prosím, otvírám k tomuto bodu diskuzi. Prosím, kolegyně Peteříková. Slyšíme se. Tak my dáváme návrh v souladu s koaliční dohodou na pana starostu, pana inženýra Josefa Holečka. Dobře. Pan inženýr Vlasák se hlásí. Naše volební sdružení v souladu respektující volební výsledek dáváme návrh na, jako na starostu pana Václava Matejzíka. Dobře, další návrhy. Pan Křivka, prosím. Na základě uzavřené koaliční smlouvy Občanská demokratická strana a Sdružení nezávislých kandidátů navrhuje na starostu města Horšovský Týn inženýra Josefa Holečka. Děkuji za návrh. Další návrhy. Naše uskupení nezávislý Horšovský Týn se ztotožňuje s návrhem paní Petříkové a s návrhem pana Křivky a navrhujeme tedy taky pana inženýra Josefa Holečka. Děkuji za návrh. Ještě nějaký návrh nebo připomínka? Není tomu tak, takže máme návrhy 4, 3 na jedno jméno a 1 na druhé jméno. A měli bychom hlasovat teď podle, jak to máme v tom jednacím řádu, od posledního návrhu. Takže poslední návrh byl... A jsme u toho. Jako vždy, co byl poslední návrh. Poslední návrh byl od pana Škupka, ale tři návrhy byly, ale i byl totožný s prvním návrhem. Tak je otázka, jestli, ale snad si nebudeme tady nic vyčítat, jestli teda budeme hlasovat obojím. Takže návrhová komise je toho názoru, že poslední návrh je návrh pana Vlasáka, teda, který byl to. Takže prosím návrhovou komisi. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města Horšovský Týn volí starostou města Horšovský Týn pana Václava Matejzíka. Děkuji za přednesený návrh. Kdo je pro takovýto návrh usnesení? Děkuji. Zdržel se?
Jeden. A proti? Takže návrh nebyl přijat. Druhým návrhem byl návrh na pana inženýra Holečka, takže prosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo, návrh usnesení. Zastupitelstvo města Horšovský Týn volí starostou města Horšovský Týn pana inženýra Josefa Holečka. Děkuji. Kdo je pro tento návrh usnesení? Děkuji. Zdržel se? A proti? Děkuji. Takže návrh byl přijat. Takže v souladu s jednacím řádem předám řízení schůze novému panu starostovi. Já děkuji dosavadnímu panu starostovi za vedení dnešního zasedání a všem vám děkuji za projevenou důvěru. Budeme pokračovat v přijatém programu a to je bod E, volba místo starosty města Horšovský Týn. Takže vyzývám členy zastupitelstva k podávání návrhu na funkci místo starosty. Prosím, paní Petříková. Tak v souladu s koaliční dohodou naše sdružení Tejňáci pro Tejno navrhují pana Davida Škopka. Děkuji. Další návrh. Pan Křivka. V souladu s koaliční dohodou Občanská demokratická strana navrhuje na funkci místo starosty města Horšovský Týn pana Davida Škopka. Děkuji. Další návrh. Není. Takže můžeme uzavřít tyto návrhy a prosím návrhu komisi. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města Horšovský Týn volí místo starostu města Horšovský Týn pana Davida Škopka. Takže dávám hlasovat. Kdo je pro, ať zvedne ruku. Děkuji. Zdržel se hlasování. Tak znova, zmatečné hlasování, tak to není problém. Takže znova, kdo je pro návrh, pro pana Škopka jako pana místostarosta, ať zvedne ruku. Děkuji. Zdržel se hlasování. Děkuji. A proti tomuto návrhu? Děkuji. Takže gratuluji panu Škopkovi ke zvolení místostarostou města. Následuje bod 5, a to je stanovení počtu členů Rady města Horšovský Týn. Navrhuji, tak jak to bylo zvykem, aby rada pracovala v počtu 5 členů. Má někdo jiný návrh? Není tu žádný návrh, tak dávám prostor návrhové komisi. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města Horšovský Týn stanovuje počet členů Rady města Horšovský Týn na 5. Děkuji. Dávám hlasovat o tomto návrhu. Kdo je pro, ať zvedne ruku. Děkuji. Zdržel se někdo hlasování? Není tomu tak. A proti tomuto hlasuje nikdo. Takže máme stanovenou radu počet 5 členů. Takže nám zbývá dovolit 3 členy, protože starosta a místostarosta jsou automaticky členy rady. Takže vyzývám členy zastupitelstva k podávání návrhu na funkci člena Rady města Horšovský Týn. Paní Renata Karvanová, prosím. Takže já navrhuji za naše sdružení do funkce radního paní Ivu Peteříkovou. Děkuji. Další návrh. Na základě koaliční smlouvy Občanská demokratická strana a sdružení nezávislých kandidátů navrhuje na funkci první radní paní Peteříkovou Ivu. Děkuji. Je tu ještě další návrh. Prosím.
Na základě koaliční dohody naše Sdružení nezávislých rodičovských tým se ztotožňuje s návrhem paní Karbonové a pana Křivky a navrhujeme i Petru Říkovou. Děkuji. Je to ještě jiný návrh? Není, takže prosím návrhovou komisi. Návrh usnesení zastupitelstvo města Horšovský Týn volí do funkce člena rady města Horšovský Týn paní Ivu Peteříkovou. Děkuji, dávám hlasovat o tomto návrhu, kdo je pro návrh, ať zvedne ruku. Děkuji. Zdržel se někdo hlasování? A proti tomuto návrhu? Děkuji. Takže můžeme přistoupit k volbě. Pořadí teda třetího nebo čtvrtého radního, když si rozumíme, že první dva jsou starosta, místo starosta, takže dalšího radního. Takže prosím o návrhy. Prosím, paní Iva Peteříková. Tak naše sdružení na člena dalšího radního navrhuje pana doktora Ondřeje Pášila. Děkuji. Další návrh. Na základě smlouvy Občanská demokratická strana o sdružení nezávislých kandidátů navrhuje na funkci radního pana doktora Plášova Ondřeje. Děkuji. Je tu ještě další návrh? Není? Je ještě? My se ztotožňujeme na základě podepsané koaliční dohody na návrhu našeho kandidáta pana doktora Ondřeje Plášova. Děkuji. Jiný návrh? Tu není, takže prosím návrhovou komisi. Návrh usnesení zastupitelstvo města Horšovský Týn volí do funkce člena rady města Horšovský Týn pana doktora Ondřeje Pášila. Děkuji, dávám hlasovat o tomto návrhu, kdo je pro, ať zvedne ruku. Děkuji, zdržel se hlasování. A proti návrhu. Děkuji. No a zbývá nám poslední radní, takže prosím členy zastupitelstva o návrhy. Paní Iva Peteříková. Takže v souladu s koaliční dohodou navrhujeme jako dalšího radního paní Renátu Karbanovou, paní magistru Renátu Karbanovou. Děkuji. Další návrh. V souladu s koaliční dohodou Občanská demokratická strana o sdružení nezávislých kandidátů navrhuje na radního paní magistru Renátu Karbanovou. Děkuji. A je tu ještě návrh? Prosím. Naše skupině nezávislý horšovský tým se ztotožňuje na základě koaliční dohody s návrhem paní Petříkové a pana Křivky pro paní magistru Renátu Karbanovou. Děkuji, takže dávám návrhové komisi prostor. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města Horšovský Týn volí do funkce člena rady města Horšovský Týn paní magistru Renátu Karbanovou. Děkuji, dávám hlasovat o tomto návrhu, kdo je pro, ať zvedne ruku. Děkuji, zdržel se hlasování. Proti návrhu. Děkuji. Gratuluji všem radním, přeji jim hodně úspěchu v jejich práci. Bod 7 je bod 7 podle schváleného programu je zřízení finančního a kontrolního výboru. Já to zkrátím, tyto výbory jsou povinné zákona, takže teď je na nás, abychom stanovili jejich počet jejich členů, takže dovolím si navrhnout, ten počet by měl být lichý, takže navrhu oba dva výbory schodně po 7 lidech. Je tu nějaký jiný návrh? Prosím, pan Porvich. Jsem přesvědčen, že za poslední dvě volební období se městě Horšovský Týn osvědčilo zřízení výboru pro rozvoj nebo do investiční činnost. Ptám se zástupců koalice, kteří tady zatím jednotně hlasovali v rámci kádrových a personálních otázek, jaký na to mají názor a jestli by tento výbor nemohl být zřízený taktéž v počtu 7 členů. To znamená, jako zastupitel dává návrh, aby byl výbor pro území
rozvoj a investiční činnost města. Zřízen počtu 7 členů. Děkuji. Děkuji za návrh. O zřízení tohoto výboru a v té první části byla otázka, tak já na ní odpovím. My jsme se o tom bavili a nemám ještě ucelený názor, a tak bychom navrhli tuto otázku přesunout do prvního řádného zasedání města, které bude někdy v prosinci, s tím, aby jste si rozmysleli, kteří lidé by tam mohli být a aby to bylo přínosné. Takže a priori se tomu nebráníme, ale dneska, protože ani to nebylo v programu, tak prostě bereme to jako návrh. Chcete o něm hlasovat, pane kolego? Dobře, nemám s tím problém. Prosím, další návrh. Jenom procesně připomínka, pakliže to není v programu, nemůžeme o tom hlasovat. No. Demokracie je hezká věc, ale je třeba ctít náš řád. Jsem to dlouho nevěděl, ale řádně jsme se... Ale myslím si, že to není nic proti ničemu. Dovolím si říct, pane kolego, že by ten váš návrh neprošel, takže pojďme to nechat na příští zastupitelstvo. Prosím. Jedno. Podle stávajícího jednacího řádu má člen zastupitelstva právo předkládat návrhy a zastupitelstvo, i když to není součástí programu, o něm musí hlasovat. Děkuji. Já to upřesním. Před tím hlasováním by mělo následovat, nebo předcházet teda, pardon, rozšíření toho programu. Opravdu takhle na školení nám to bylo řečeno. Byly kvůli tomu i soudy, kdy takhle zpochybnili volbu starostu, ale poměrně důležitý body, že nerozšířili program o ten bod, prohlasovali ho tam a následně to bylo u soudu úspěšně napadené. Opravdu to nechci komplikovat, jenom na to upozorňuji. Hlasovat se může, když se ten program rozšíří o ten bod. Paní tajemnice, váš názor? Já bych chtěl praktického hlediska, abych vyhověl panu zastupiteli a nechci polemizovat, jestli je nebo není, a dal bych o tom hlasovat. Já bych si dovolil navrhnout tedy návrh, dá se říct protinávrh, aby jsme tady hned hlasováním neschodili nějakou dobrou myšlenku ze stolu, tak bych navrhl odložit rozhodnutí o zřízení výboru pro územní rozvoj na příští jednání zastupitelstva. Je to víceméně, no dá se říct, že to je protinávrh. Takže jestli to není jiný návrh, tak v pořadí teda došlých návrhů bychom měli hlasovat o posledním protinávrhu inženýra Janského. Takže slyšeli jste to, nebo jestli je to třeba to zopakovat? Myslím, že ne. Kdo je pro teda, abychom to odložili do příštího, to rozhodnutí o zřízení tohoto výboru do příštího řádného zastupitelstva, ať zvedne ruku. Děkuji. Zdržel se hlasování někdo? A proti tomuto návrhu? Jeden. Děkuji. My jsme teď měli hlasovat těch. Takže dávám teď, a jiný návrh tu dále nebyl, takže my teď musíme prohlasovat zřízení finančního a kontrolního výboru a počet členů, který byl navržen na 7. Takže dávám mikrofon návrhové komisi. Takže v souladu se schváleným programem návrh usnesení zastupitelstvo města Vršovský Týn zřizuje finanční výbor a kontrolní výbor. Oba výbory budou 7 členy.
Děkuji. Dám hlasovat o tomto návrhu, kde je pro, ať zvedne ruku. Děkuji. Zdržel se někdo hlasování? Není tomu tak. A proti tomuto návrhu hlasoval někdo? Není tomu tak. Dalším bodem by je to, že by zastupitelstvo, když zřídilo ty výbory, mělo i zvolit jejich předsedy, ale tady bych si dovolil navrhnout stejný způsob, jako jsme předtím prohlasovali to nezřízení toho výboru, čili odročit toto, že členy kontrolního a finančního výboru, které jsme zřídili, že zřídíme na příštím řádném zastupitelstvu, ale s tím, že všechny volební strany dají, dejme tomu, do 30. listopadu písemný návrh na obsazení těchto výborů. Tak, návrh, jestli má někdo jiný návrh, tak prosím o návrhy. Je návrh, že do příštího řádného zastupitelstva dají všechny volební strany návrhy. No, to je stejný jak předsedy. No, ale máme to. Čili to odročení. Takže hlasujeme o tomto odročení. Takže já dám ještě prostor návrhové komisi. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města Olšovský Týn odkládá volbu členů kontrolního a finančního výboru z důvodu nedostatku kandidátů na členství v výborech na nejbližší jednání zastupitelstva města. Děkuji. Dám hlasovat o tomto návrhu, kde je pro, ať zvedne ruku. Děkuji. Zdržel se někdo hlasování? Není tomu tak. A proti tomuto návrhu? Není nikdo. Bod 8 je rozhodnutí o odměnách za výkon funkcí neuvolněných členů zastupitelstva města Olšovský Týn. Dovolím si přečíst návrh. Zastupitelstvo města Olšovský Týn stanovuje měsíční odměnu za výkon funkce neuvolněného člena rady města, neuvolněného předsedy výboru a komisí a neuvolněným členům zastupitelstva maximální výši dle přílohy k nařízení vlády číslo 318/217 sbírky ve znění pozdějších předpisů s účinností od 5. listopadu 2018. V případě nástupu náhradníka na uprázdněný mandát člena zastupitelstva obce bude odměna poskytována ode dne složení slibu. V případě budoucích změn v obsazení jednotlivých funkcí bude odměna poskytována ode dne zvolení do příslušné funkce. Takže otvírám prostor pro diskuzi. Není, takže já nevím, jestli to ještě jednou přečte návrhová komise. Víme tady, o čem hlasujeme. Takže návrh usnesení je v podstatě totožný s tím, co říkal pan starosta, tedy zastupitelstvo města Olšovský Týn stanovuje měsíční odměnu za výkon funkce neuvolněného člena rady města, neuvolněného předsedy výboru a komisí a neuvolněným členům zastupitelstva v maximální výši dle přílohy k nařízení vlády číslo 318/2017 sbírky ve znění pozdějších předpisů s účinností ode dneška. V případě nástupu náhradníka na upraznění mandát člena zastupitelstva obce bude odměna poskytována ode dne složení slibu. V případě budoucích změn v obsazení jednotlivých funkcí bude odměna poskytována ode dne zvolení do příslušné funkce. Děkuji. Dávám hlasovat o tomto návrhu, kdo je pro, zvedne ruku. Děkuji. Zdržel se někdo hlasování? Není tomu tak. A proti tomuto návrhu nikdo nehlasoval. Potom bychom ještě měli schválit to, že v případě souběhu výkonu funkce více funkcí prostě neuvolněným členem zastupitelstva obce nebudou slučovány odměny a že bude dostávat odměnu ten neuvolněný jenom prostě za tu nejvyšší odměnu jenom za jednu funkci. A
Dovolil bych si při návrhu komisi, aby přečetla přesně návrh usnesení. Návrh usnesení zastupitelstvo města Olšovský Týn v souladu s paragrafem 74 odstavec 3 zákona o obcích schvaluje neuvolněnému členovi zastupitelstva města odměnu za funkci, za kterou mu náleží nejvyšší odměna. Děkuji, dávám hlasovat o tomto návrhu, kdo je pro, ať zvedne ruku. Děkuji, zdržel se někdo hlasování? Není tomu tak. A proti tomuto návrhu hlasoval někdo? Nikoliv. Takže před námi je bod číslo 9, a to je schválení jednacího řádu zastupitelstva města. Abychom si rozuměli, teď jsme hlasovali podle stávajícího jednacího řádu a jelikož město dostalo dotaci na nový hlasovací systém, když to řeknu takhle, tak i a nemáme to podchyceno v jednacím řádu, tak je třeba schválit nový jednací řád. Takže otevírám rozpravu k tomuto bodu. Prosím, inženýr Borovich. V článku 4, odstavec 7, se projevuje vliv nové doby. Já budu číst ten článek. Materiály pro zasedání zastupitelstva budou zasílány elektronicky na pracovní e-mailové adresy zastupitelů. Žádám, aby tento bod byl doplněn, tak jak byl v minulém zastupitelstvu. Elektronicky nebo písemně dle rozdělovníku. Já osobně bych žádal ty materiály písemně. A to bylo problém, že jste to tam zaškrtlo? Ne. Ale jako tady je výhradně, že to je elektronicky. Takže návrh je elektronicky nebo písemně dle rozdělovníku. A je to článek? Článek 7, odstavec římská 4. Já mám jednací řád, který mi přišel elektronicky. To znamená, že já mám jiný podkladový materiál, než je na stole? Tak, můžete to ještě upřesnit, čili článek 7? Článek 7? Ne, článek 4, bod 7. Ano, římská 4, bod 7. Takže můžeme, je to protinávrh, takže můžeme hlasovat o tomto protinávrhu, ale přesnou formulaci teda asi pro návrhovou komisi. To znamená, materiály pro zasedání zastupitelstva budou zasílány elektronicky nebo písemně dle rozdělovníku. Takže elektronicky na pracovní mailové adresy nebude tam všem? Ano. Bude tam nebo písemně? Nebo písemně dle rozdělovníku. Dobře. Ještě je tu nějaký protinávrh nebo návrh k tomuto jednacímu řádu? Není. Takže dávám prostor návrhové komisi. Takže především bychom měli hlasovat tedy o návrhu změny. Takže návrh usnesení k jednacímu řádu, článek 4, odstavec 7 jednacího řádu zní má změní materiály pro zasedání zastupitelstva budou zasílány elektronicky na pracovní mailové adresy nebo písemně dle rozdělovníku. Dávám hlasovat o
tomto návrhu, kdo je pro, ať zvedne ruku. Děkuji. Zdržel se někdo hlasování? A proti hlasoval někdo? Není tomu tak. Já mám ještě jednu připomínku. Jedná se o technickou připomínku. Já jsem si za víkend objel všechny obce, nebo přidružené části obce Olšovský Týn, všechny vesničky, které k nám přináleží. A chtěl bych požádat současné zastupitelstvo, aby bylo naplňováno to, co je v jednacím řádu. Ani v jedné obci, která je přidružená, není písemná pozvánka na vývěsní skřínce. Máme to ve starém jednacím řádu, že to může být jedna z forem svolání zastupitelstva. Tohle to je rozhodující, jedno z rozhodujících zastupitelství města. Na těch obcí žijí starší lidé, žijí lidé, kteří nemají přístup k těm elektronickým médiím. A myslím si, že když všechny volební strany dokázaly na ty vesnice odvést svoje letáky, tak by dneska ty volební strany, které jsou zastupitelstvu, měly dokázat to, aby ty lidi pozvali na to zastupitelstvo, aby věděli ty lidi, jak plníme sliby, které jsme dali ve volební programu. Děkuji. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města Olšovský Týn schvaluje jednací řád zastupitelstva města Olšovský Týn s projednanými změnami. Děkuji, dám hlasovat o tomto návrhu, kdo je pro, ať zvedne ruku. Děkuji. Zdržel se někdo hlasování? A proti tomuto návrhu hlasoval někdo? Nikdo. Tím jsme dneska vyčerpali program dnešního ustavujícího zasedání. Já bych chtěl poděkovat všem přítomným spoluobčanům i kolegům, zastupitelům za důstojný průběh tohoto slavnostního aktu. A troufnu si slíbit za zastupitele, že si myslím, že skončil tímto okamžikem nějaký předvolební nebo povolební boj v uvozovkách a že se dáme všichni do práce, že naše volební programy byly, nebo ty nosné věci z těch volebních programů jsou všechny skoro ta kostra stejná. Takže si myslím, že když budeme hlasovat o dobrou věc pro město Olšovský Týn, že si nebudeme při tom hlasování hrát na uvozovkách opozici a koalici. Ještě jednou vám děkuji a ještě bych chtěl na závěr i poděkovat minulému zastupitelstvu za odvedenou práci. Hezký večer.